Čau, já jsem Kamarád, pražské jednotky Karlín, máme zbraň SIG 552. Mám ho rád, protože je to taková... Ale jsem si ho koupil, že vypadá, nebo je to prostě jako odstřelací samopal. Nemáme zásobník na 50 nábojů s imitací nábojů pravých. Tady je baterka pod maskováním, vyslyšta na kolimátor, mířidlo nastavitelný, druhé nastavitelné mířidlo, jo, sklápěcí pažba, jo, rukojeť, přepínač modů tady, jednotlivě dávka zajištěno. Tady máme systém hop-up, dole je ryslišta na technické držení a tady je ryslišta buď na laser nebo svítilnu nebo podle uvážení. Taktický popruh na záda, že jo. No. Co dál? Tady. Taktická svítilna, bání, taktická rukojeť, kolimátor, trochu pomuchaný manuál, no šroubováček na připevnění. No, nabíječka, obsahování, speciální brýle, dodávce taky, pak trubičková rychloplnička, taková ta nahovná, ale to může člověk čekat od syna. No, pak ještě tlumič, ale ten tu asi nikde nemám. Jo, tady je. Tady máme tlumič. Mám to radši já z normální hlavní. No, a vám něco ukážu. Ale sem je auto. Ale full auto, dávka. Teď vše.